It's just a white rabbit. Ten Jakoubek teda přibral jídlo, podělí se vlastně s ekonomima a jo, na zámku se ta Sára zatím stará o to psa, ta paní vypsala 500 zlatých od toho, o něj bude stará a 500 zlatých od toho psa, kdyby se s ní něco stalo. A ta Sára byla vypočítaná, tak jako se mu starala, aby dostávala ty peníze, ale ten pes potom se ztratí, uteče a najde ho ten Jakoubek v zahradě. Vojta. Vojta teda. A odnesl ho do zámku společně s tím, z toho jsem nezmiňoval, s tím... No a dál. Jo, a dál. Takže tedy dochází k tomu, že Vojtěchova... Že si ho ten zámek, že budou mu říkat Albert, Adolf, Závěr je takový, no to je ještě hodně daleko. Ne, závěr. Že ona onemocní ta paní, že onemocní a tou cholerou a jakmile se uzdraví, tak prostě změní. A když nedává obilí, začne dávat peníze, Vojtěcha si vezmou za vlastní, vy si sedněte. Co tady je? Jdete si sednout. Co ty Co to děláte? Jo, ano, to má skvělý projekt, to je teda vidět. A vystudoval. Ano, takže se úplně změní právě ten svět toho směru. Takže patří to do takového toho realismu, ale opisného realismu. Opisný realismus.